Ahoj, moje jméno je Pavel Koten a v Game Dev komunitě jsem známý spíš pod přezdívkou Razo anebo Malej Koťa pro ty starší, protože mám ještě bráchu, který je taky v Game Devu, a to je Velký Koťa. O tom se ještě párkrát zmíním, o bráchovi, protože ta naše cesta byla taková společná ze začátku v tom českém Game Devu. A momentálně pracuji jako level designer v InGame Studios, kde vlastně do releaseu Crime Bosse jsem byl jako lead level designer. Teď jsem vlastně už jen takový jako senior a jenom si stavím prostě levely, už nějak nemanažuju lidi a tohle, což jsem vlastně ani moc nedělal předtím, popravdě. Ale mě jako hrozně ovlivnilo vydání hry Half-Life, která vyšla tuším 98, kdy jsem vlastně na CDčku objevil editor, co se jmenoval WorldCraft, z kterého se později stal Wolf Hammer Editor, na kterým vlastně Wolf dělá hry do teďka, byť jako na Source 2 engineu. V dobách, kdy internet byl vlastně neúplně dostupný a já jsem ještě jako vyrůstal na vesnici, takže to bylo úplně jako těžký se dostat třeba k nějakým jako tutoriálům a vůbec jako zjistit, jako jak se to dělá. Takže začala jako cesta, kdy jsem to vlastně nainstaloval, teď se jako objevil jako šílený editor se 4 jako viewportama a milionem tlačítek. A začal jsem vlastně si zkoušet jako z krabiček jako postavit jako první level, jako bylo to vlastně hrozně naivní, jako nevěděl jsem ani jako jak se tam jako aplikují textury, takže všechno bylo potažené takovým tím defaultním materiálem. A to byl vlastně ten start, no. A zároveň jsem to právě ukázal tomu bráchovi, kterýho to jako taky nadchlo. A tak jsme vlastně do toho začali rýpat tak oba a dávali jsme si jako navzájem různě typy prostě, co se kdo naučil. Navzájem jsme si playtestovali ty mapy. Začalo nás to bavit natolik, že brácha a Jero zjel jako český web. Myslím, že byl možná i první, který se věnoval právě modování Half-Lifeu. A jmenoval se to WorldCraft.cz. A psali jsme tam různé tutoriály a takhle. No a tak nějak jsme jako zjistili, že to je prostě wow, jakože si něco postavit, pak se jako v tom levelu vyspawnovat a chodit jako ve vlastních světech, to prostě byl úplně jako game changer pro nás. A brácha tím, že byl starší, tak se vlastně jako rozhodl, že zkusí dělat game dev prostě tady v Brně. Už nevím, kterýmu studiu napsal, ono už jako nefunguje, ale tam ho nakonec odkázali do Plastic Reality, kde nastoupil. Já jsem v té době byl někde ještě možná na základce nebo na střední. A to byl možná nějaký rok 2001-2002. Jsme vlastně oba dělali na docela jako rozsáhlý modifikaci pro Half-Life, každý teda na svý. A brácha vlastně díky ty modifikaci se brácha dostal jako do plastiku jako level designer. A já jsem někdy jako v roce 2002 dokončil tu svoji modifikaci. Dodělal jsem tu střední, ale už jsem jako věděl, že chci prostě dělat hry. Díky bráchovi jsem se vlastně dostal do plastiku na Brigádu, kde ještě dělali tehdy na Korea Forgotten Conflict, takže tam jsem byl spíš jako jenom takový tester, řekněme, jako asi na týden, na dva. Myslím, Korea vyšla 2003, oni začali dělat na El Matadorovi, a další brigošku, další prázdniny jsem tam šel vlastně už jako v podstatě scripter, level designer. A to byl vlastně takový můj první kontakt jako s reálným herním studiem, což mi samozřejmě úplně učarovalo, jako tam všichni ti jako lidi, jako co to berou jako fakt jako seriózně a rozumí tomu a baví se o těch hrách jako na denní bázi, jak to udělat, tak to bylo prostě super. Tím, jak jsem chodil na ty brigády, tak mě vlastně, myslím, že Petr Smílek jako nabídnul, že po škole, že bych tam měl jako místo právě jako level designer, a
Já jsem se teda rozhodoval, jako jestli půjdu ještě na výšku, anebo půjdu rovnou dělat hry. Rozhodoval jsem se asi tak 5 minut a šel jsem teda dělat ty hry. A tak jsem se ocitl v plastiku. No. A myslím, že jako fakt tomu pomohly to modování toho Half-Lifeu, no, protože v té době jako ten level design, jako já nevím, jak v Česku byl moc jako rozjetý. Asi jako těch level designérů moc nebylo, anebo pokud byli, tak už právě byli jako v nějakých studiích. Jako nebylo to určitě jak teď, že jako vlastně stáhneš jako engine a můžeš začít bušit levely. Nicméně tak jsem se ocitl na tom Matadorovi, kde, jak jsem říkal, jsem byl jako level designer, lomeno scripter. V plastiku jsem byl nějak 2005 až 2006. Já teďka si nespomenu, jak dlouho se ten Matador dělal, možná tak 3 roky, ale já jsem tam jakoby právě skočil až jako ke konci. A on to byl vlastně, když na to vzpomínám, docela punkovej vývoj, že tam jako nebyl nějaký jako management nebo takhle. Prostě parta lidí sedí jako v malém kanclu a děláme hru. Jak jsme tam oba byli s tím bráchou, s tou znalostí editoru pro Half-Life, kde byl vlastně jako zajímavý takový vizuální skriptovací systém, myslím, že se tomu říkalo input-output systém, že se nic nepsalo jakoby v textáku, žádný skript jako pro skriptování jako gameplaye, ale že to všechno bylo jenom editor-based, právě jakože nějaká entita má výstupy, jiná entita má vstupy, poslouchá to. No vlastně takový zárodek jako nějakých visual scriptů, jak jsou třeba teď blueprinty a takhle. A tehdy jsme právě jako to ukázali Honzovi Bulínovi, což byl taky jeden ze zakladatelů plastiku. A vlastně do toho custom plastického engineu se udělalo tady tohle skriptovátko a jako brutálně to zrychlilo prostě právě iterování těch gameplay v levelech a takhle, takže to bylo super. Vznikalo to tak docela živelně místama. No. Nás jako držel u země jako ten příběh, no, o tom agentovi, jako co je tam někde v Kolumbii, jako agent DEA a bojuje proti kartelům. A ono jako vlastně, co si vzpomínám, tak to fakt jako mělo třeba tak 2-3 jako různé fáze, kdy se ta hra jako dost odlišně proměnila. Vím, že jedna jako z těch iterací bylo, že to bylo docela jako orientovaný na stealth, který mám pocit, že v té verzi, co vlastně byla vydaná, možná ani není, že to je fakt jako úplně sypající střílečka, jako k tomu hraje nějaká techno hudba, která se tam taky vlastně objevila až jako na konci, předtím to vlastně znělo úplně jinak. Ono je totiž jako zajímavý, že toho Matadora už pak dokončovali právě jenom jako kluci, jako foundři, jako třeba Peťa Smílek, Peťa Soviš, Michal Babiar, a protože jak studio už právě skončilo, tak my jsme prostě jako odešli, ale ta hra byla ještě jako kousíček před dokončením a to vím, že si kluci asi tehdy dali brutální crunch, aby to dodělali, ale nakonec to teda vydali, no. A tuším, pod Cenegou to vyšlo. Když líkla beta Half-Life 2, tak my jsme jako furt jako jsme nějak modovali, dělali jsme si pořád ještě bokem při práci jako nějaký modifikace, tak jsme samozřejmě skočili na ten leak a začali jsme se v tom kuchat. A já jsem ještě jako během plastiku nebo chvilku předtím, tak jsem jako na internetu prostě obepsal asi 10 lidí a postavili jsme takový malej tým. A začali jsme dělat jako total conversion modifikaci pro Half-Life 2, byť ještě ani nevyšel, ale už jsme měli prostě nějaký ty jako work in progress tooly. A to měl být vlastně takový half open world cyberpunk tehdy jako a říznutý Deus Ex a dělali jsme na tom třeba jako skoro 2 roky, no, ale to právě pak, jak už se trošku chýlil ten Matador ke konci, tak já jsem naznal, že prostě už to nějak jako nestíhám časově a tady ti kluci z toho
z toho našeho moderského týmu už si taky vlastně našli nějaký práce, takže jsme to nějak celý jako uzavřeli. Ale no, to byl ještě takový prostě počin, který vznikal. A no, ale zpátky k tomu Matadorovi, co by tě ještě zajímalo. Ty jsi dělal to jako prostředí, ne teda? Jako, že ty, no... Hele, my jsme dělali buď jako blockouty, anebo pak jsme brali od grafiků asety a snažili se z toho jako postavit nějaký level. I když jako tehdy to bylo spíš tak, že vlastně ty levely konstruovali hlavně jako grafici a my jsme jim spíš dávali jenom nějaký jako input, protože ten in-house engine, potažmo editor, jako co byl v Plastiku, tak jestli si dobře pamatuju, tak on neměl jako nějaký block meshový prostě prototypovací nástroje, že se tam vždycky musel importnout jako model třeba z Maxa. A takže ty levely v podstatě jako navrhovali grafici s nějakým inputem od designerů a my jsme víceméně to jenom jako skriptovali, nebo tam pak v editoru už dávali jenom nějaký propy a takové věci. Jako jestli to bylo kolem roku 2005 nebo 2006, tak jakože tehdy jako ještě asi nebyl úplně, jako už jako byl internet, ale asi nebyl úplně tak rozjetý, že by si tam našel fotky Kolumbie a podle toho to skládal. Hele, no to máš pravdu, že vlastně Google Images jako vůbec, že a takhle. A jako nevím jak jak grafici, ale my jsme, nebo vlastně vzpomínám si, že i grafici třeba textury nebo vlastně i jako reference na modely, tak všichni chodili prostě jako se zrcadlovkama, to byla ještě ta éra a nebylo vlastně ani CG Textures a tady tyhle jako portály a chodili prostě po Brně jako na zbrojovku a takhle a fotili tam prostě jako omlácený, oprýskaný plechy a tohle. A jsme si pak jako dělali srandu, no, že to je taková vlastně moravská Kolumbie, protože tam občas byly jako popelnice, které najdeš tady v Brně a které pravděpodobně jako v Kolumbii takhle nevypadaly. Jako. A no, tak vlastně to bylo hodně velká inspirace, no. Jako z prostředí, ve kterým žiješ, no, jako že máš recht, že na netu toho vlastně nebylo moc, no. A nebo pokud bylo, tak ještě jako člověk vlastně nebyl naučený to úplně jako hledat tam, že jako, jo. Spíš jako mělo větší prioritu to prostředí, kde se pohybuješ a právě jako ta fascinace, že někdo objevil někde nějakou jako starou továrnu, tak grafici všichni naběhli s foťákama, začali fotit textury a tohle. Což je vlastně i, myslím, jeden z levelů v Matadorovi, je právě jako obří továrna, jako, což asi bude možná ta zbrojovka trošku. Hodně levelů z Matadora vím, že se jako nedostalo do releaseu a přitom měl jako super potenciál, jako, že tam byla nějaká nemocnice, která byla právě jako hodně na stealth, ta se tam, myslím, nedostala. Ale třeba i hlavní hrdina vím, že prošel tak 4 iteracema, kdy jednou měl prostě dlouhý vlasy v culíku, pak to byl takový muskulaturní mačomen, který možná jako i v tom releaseu. Na to, že ta hra jako nevznikla až tak dlouho, tak tam bylo jako, už na to tak koukám zpětně, dost spinu, jako ať už jako v příběhu, nebo možná i trošku ve vizuálu. Vím, že chvilku to bylo spíš takový hodně stylizovaný, pak takový právě jako víc jako realistický a no a nakonec to vlastně skončilo jako taková arkádička, no, jako vlastně docela v pohodě. Myslím jako, že v rámci historie jako českého game devu, tak je to vlastně docela jako bizarní počin, jako ať už tím námětem jako nebo i tím provedením, protože co si budem, ten engine byl jako fakt namakaný v té době, na kterým právě dělal jako Peťa Smílek a Peťa Soviš, Honza Bulín. A tam jako, tam byly prostě, jestli se nepletu, jako real-timeový stíny, prostě třeba jako od vegetace, byla tam jako strašně jako nabušená fyzika. AIčko bylo jako hrozně super, jako právě
ty tooly, co jsme měli, to byl vlastně jako strašně, strašně nadupaný engine, no. Na tu dobu. To si myslím, že ani jako tam byly jako efekty, které neměl ani třeba ten Max Payne, no. Ten konec plastiku, to bylo, jak už kluci věděli, že to budou muset nějak jako ukončit, protože jsme vlastně ani neměli pičnutý další projekt. A to je zase otázka možná spíš na ty foundry. Možná už ani nechtěli jako pokračovat, nevím. Ale tehdy to nějak domluvili s Petrem Vochuskou, že tady prostě jako zaniká v Brně tým jako vlastně docela schopných lidí a že bychom jako všichni přeběhli do Illusionu. Takže se pak jako udělal vlastně takový jako větší potkávací meeting, kdy my jsme se prostě všichni vydali právě do Illusionu na Hlinky, zatímco ještě těch pár kluků dodělávalo El Matadora. A no, a tam jsme vlastně jako u kulatého stolu nabídli jako svoje služby, co kdo umí. A tehdy v Illusionu se dělala Mafie 2 samozřejmě a Moskou Rhapsody. Já vím, že jsem tehdy chtěl hrozně jako na Moskvu, protože mě to z nějakého důvodu bylo bližší než jako gangstři jako z 50. let. Ale na Moskvu, myslím, pak nakonec nešel snad nikdo, že nás všechny jako pohltila ta mafie, protože na Moskva byla asi docela jako overstuffed. Já jsem říkal, že bych dělal jako level design, potažmo scripting, ale tahle pozice bohužel jako nebyla otevřená, ale že bych mohl jako dělat envirografika na Mafii 2. Měl jsem jako velmi laické pojetí o grafice, ale takže bych si mohl jako sednout za počítač a začít jako modelovat levely, to úplně ne. I když jako vlastně s těma zkušenostmi z toho Half-Lifeu, tak jako nějaký zárodek tam asi byl, protože to je taky vlastně docela vizuální, byť je to jako stavěný z primitiv a takhle. Nakonec jsem na to kývil, protože vlastně jsem neměl žádný jako jiný plán jako a chtěl jsem zůstat u her a zároveň jako všichni jako kamarádi, kolegové z plastiku šli do toho Illusionu, tak jako přece já nezůstanu někde vzadu. Ale neuměl jsem tu grafiku, že? Takže a byly nějaký ty dva měsíce, kdy jsem měl nastoupit. Tak jsem na to prostě sedl jako s nějakou knížkou k Maxovi a prostě jsem si to doma jako nadrtil a měl jsem aspoň nějaký základ. A tady mě zase dost pomohl jako brácha, který už v plastiku jako trošku s modelováním a takhle koketoval, takže už znal nějaký fígle. A no, a to jsme vlastně s bráchou se takhle objevili v Illusionu, no, na té Mafii, kde jsme šli do Enviro týmu, kde bylo asi, já nevím, 5-6 lidí. Kde jsme vlastně skončili pod Petrem Matejzíkem, který byl jako lead Envira na ty mise a malé lokace. Protože tam ještě na Mafii 2 bylo jako separátní tým, který zase vedl Pavel Čížek, neboli Emmet. A ti jako stavili zvlášť jako město, že? Takže my jsme byli jako misaři a městaři. Illusion byl super, akorát to bylo jako úplně jinačí než ten plastik, kde vlastně plastiku nás sedělo jako, já nevím, kolik, třeba 20. A byl to jako vlastně hrozně jako takový domácký a nechci říct jako neorganizovaný, ale jako hrozně jako vypohodovaný, no, že prostě jako parta kámošů chodí do kanclu a dělají tam hru a vůbec z toho člověk neměl pocit, že chodí do nějaký práce nebo jako zaměstnání a bylo to fakt spíš takový koníček, jako, za který dostáváš peníze. A mě to tehdy jako z mladého vývojáře ten Illusion trošku jako zaskočil, že to je fakt jako tam bylo strašně moc lidí jako a dvě patra a celá budova a bylo takový, aspoň na začátku, jak to na mě působilo, že to už je fakt jako seriózní game dev jako a byť jako si člověk ohlídne zpátky, tak to pořád asi byla na dnešní poměr jako malá firma nebo vlastně úplně v pohodě, že? Ale dělali se tam dvě hry, bylo tam spousta lidí a ale vlastně díky tomu Petrovi Matejzíkovi,
tak jsem se zakousil jako do té grafiky na několik let a vlastně on mě taky jako spoustu věcí jako naučil, jak stavět ty levely jako z pohledu grafiky a takhle. My když jsme tam jako se právě vyskytli, tak vím, že už toho bylo hrozně moc jako hotovýho, bylo prostě jako velký kus jako města, spousta lokaček a jako já nevím, kolik let vývoje za sebou už měli, jako snad možná jako 3 roky, něco takového. Enviráři dostávali zadání tak, že jsme právě dostali jako Hellboyův scénář, který měl prostě, já nevím, kolik stovek stránek, možná 100, 200, nevím. A bylo to stylem třeba, no, tak budeš teďka dělat na, nevím, plácnu, na Freddy's Baru, tak si najdi ve scénáři prostě stránku jako 39, kde se o tom mluví, kde je cutscéna. A je fakt jako, že co si pamatuju, tak v tom scénáři bylo většinou i ta lokačka jako popsaná, takže se vlastně jenom i z toho textu dalo jako vytáhnout nějaký feeling nebo o co má jít. Plus pak si samozřejmě člověk dohledal jako reference jako z filmů a tak. To už ohledně těch referencí fungovalo lépe, to už se nechodilo tak často do zbrojovky. A jo, no, vlastně, co si vzpomínám, že když jsem na začátku celý ten scénář si pročítal, a to byl takový zajímavý vlastně design dokument, kde, jak už jsem řekl, byly popsané ty lokace, ale vlastně i herní mechaniky a zároveň to prostě plynulo jako příběh. Asi nemoc úplně jednoduchý na orientaci pro zbytek týmu, ale když to tak jako člověk jako četl, tak to vlastně bylo docela poutavý a bylo to vlastně zamýšlené jako dost open world hra, co si pamatuju. Postupně se to vlastně sesekalo na vlastně lineární příběh, kde to město je jenom taková kulisa a mám pocit, že volby, co tam hráč má, jsou možná tak jako, že si jde koupit jiný oblek, jako prodávat nějaký auta na vrakovišti, ale nápadů tam bylo jako spousta, no, nějaký undergroundový boxerský zápasy nebo spousta těch lokaček vlastně tak měla mít i možnosti pro hráče, jakože třeba tam byl nějaká sázková kancelář, kde se dalo jako sázet na dostihy a spousta takových jako věciček, které věřím, že když by byly pohromadě, tak by to působilo jako opravdu živoucí město. A což ono působilo jako i takhle nakonec, ale bylo vlastně docela zklamání, že časem hráč zjistil, že to město není úplně jako interaktivní, že to je fakt jako taková statická kulisa, a kde se dá jezdit autem a nahánět s policajtama. Některé možná ty lokace si se zrecyklovaly v těch DLCčkách, protože vím, že potom tam v tom jednom DLCčku vlastně byla spousta takových těch jakože továren a tak, kde jsi najednou mohl vlíst a co třeba v té hlavní hře nebylo. Já už jsem tam na DLCčka právě nebyl, ale mám pocit, že tam jako se recyklovaly věci, no. Protože my jsme byli s grafikou jako na Mafii, bych řekl, dost napřed oproti jako zbytku třeba jako kódu nebo takhle. Takže jsme i jako dělali buď jako nějaký lokace do zásoby, anebo jsme dodělávali lokace, s kterými jsme právě počítali, že se objeví ve final releaseu, ale nakonec byly třeba právě katnutý. A takže si myslím, že toho tam byla spousta a určitě se něco dostalo do DLCček. Ale jak říkám, to už jsem tam nebyl, takže ani jsem ty DLCčka nehrál, takže úplně nevím. Ty jsi odešel, ještě furt to byl Illusion, nebo už to? Ne, já jsem právě zažil tu akvizici, kdy se z toho stalo 2K-ček. To bylo vlastně, já nevím, jak to vnímají ostatní. Mně se to vlastně jako nějak nedotklo, nebo jako přijeli Američani a koupili studio, no, a jako vlastně ve finále to mohlo být jenom dobrý pro nás, si myslím, a asi dobře, že se to stalo. Že se to zase jako za mě teda zvedlo na trochu vyšší úroveň, no. Já jsem to vnímal vlastně asi pozitivně, no. Ale do nějakého zákulisí a takhle jako jsem neviděl, ani mě to vlastně nezajímalo a možná to někoho mrzelo, jako, že už to není Illusion a takhle, ale nevím.
Každopádně součást tady toho bylo, že se vlastně zrušil ten druhý projekt, že jo? Ano, to máš pravdu, to máš pravdu. A ti kluci, co vlastně dělali na něm, tak založili Vatru, do které ty jsi potom taky přešel? Jo, tam na chvilku, jak zrušili tu Moskvu, tak došlo k merge právě těch lidí z Moskvy do Mafie. A jo, to vlastně teď si vzpomínám, tam byla zase taková jako pro mě nepochopitelná věc, že tam trošku byla ne nevraživost, ale jako taková ne úplně OK jako soutěživost mezi týmama Mafie a Moskvy. A která tam asi byla i předtím a my tím, že jsme tam jako naskočili jako prostě z plastiku jako někam do nějakého obřího týmu nebo dvou týmů, tak jako nám to nedávalo moc smysl, jako protože tam ti lidi spolu tak jako bojují. Ale to bylo spíš takový, jakože, co si vzpomínám, jakože Mafie 2, že to je prostě jako, to je to super, když to ta Moskva jako je, aspoň tak já jsem to vnímal jako z dálky, jako já jsem se toho jako vlastně neúčastnil. Ale nevím, jako mě přišla právě i tam Moskva, když jsem viděl nějaký demo, tak mě přišla jako dost v pohodě, že obě ty hry jako byly super, nebo vypadaly super, jako už během toho vývoje, jako když my jsme tam přišli, tak vlastně škoda, že ta Moskva nevyšla. Ale do vývoje jsem neviděl, možná tam byly třeba jiný trouble, jako. Já jsem tehdy řešil víceméně jenom grafiku, takže mě zajímalo, jak ty hry vypadají. Ale máš pravdu, že jak došlo k tomu merge, že Moskováci chvilku dělali na Mafii, tak to jako moc nefungovalo. Já nevím, to bylo možná jako otázka 2-3 měsíců, kdy vlastně jako vznikla ta Vatra. No. Jakože, a taky jo, zase nevím, co tam bylo na pozadí, možná ještě právě jako nějaká ta vzájemná nevraživost, jakože jako dokážu si představit, že pokud jako pár let máš dva týmy, které spolu tak trochu jako nezdravě soutěží a pak je zavřeš k sobě, tak to asi jako není dobrý. Ale nevím, já jsem to tam moc jako nevnímal. Vím, že pár lidí asi bylo nasraných, že budou teďka dělat na Mafii, což já bych byl asi taky, kdyby mě zrušili projekt a musel bych jít najednou dělat něco jiného. A možná jako vlastně dobře, že se tak celý jako vyvrbilo, protože vznikla právě ta Vatra a to bylo zase jako na poměry brněnského game devu, tak jako něco unikátního. Ať už jako tím, že se tam dělalo jako docela velký IPčko, že Silent Hill, anebo že dělali na Unrealu, což mám pocit, předtím žádný český studio ještě nedělalo, že všichni ještě pořád jako jeli ty svoje in-house enginey, které jsou jako úplně šílený na výrobu a údržbu a všechno. Jo, vlastně možná, už nad tím přemýšlím, tak Vatra v tom byla jako docela průkopník s tím Unrealem. Pokud se teda nepletu, ale mám pocit, že byl Unreal 3. No. No a já jsem vlastně odešel z 2K před koncem Mafie, protože my jsme měli jako víceméně za grafiku hotovo, jsme fakt jako ty lokace už jako overpolishovali, bych řekl. Si vzpomínám, že jsme už tam jako řešili takovou míru detailů, že třeba kolega Lukáš Malina vytrhl v jednom hnusným starým Joeovým bytě, tak vytrhl prostě jako prkno z podlahy a tam pod ty prkna schoval mrtvou krysu a úplně už takový overpolish, bych řekl, ale vlastně jako ten attention to detail byl jako super z tohohle. Ono totiž i dneska, když si Mafii 2 člověk zahraje, tak ty lokace jsou pořád jako docela nabušený, no, což je zase díky Petrovi Motejzíkovi, který to vedl a který si dal záležet na tom, aby to bylo prostě vyšlechtěný. No. Ale mě potom už ke konci vlastně už tady taková ta udržovačka takhle jako nebavila a zároveň se jako v 2K dost crunchovalo a
nevypadalo to, že ty crunchy jako brzo skončí a mě nedávalo moc smysl prostě chodit o víkendech do práce, i když už jako reálně tam není moc co dělat, jako, protože bugy a takhle člověk fixnul prostě normálně přes týden v pracovní době, ale tím, že už to bylo jako vlastně docela takový korporát, tak jako pravidla byly pro všechny, což jako asi taky chápu, nevím. Ale mě se právě ozval Michal Babiar, vlastně, s kterým jsem se potkal v Plastiku. A že se právě vyskytl v té Vatře. A jestli se nechci přijít mrknout, že mají jako super projekt a technologii a takhle. A já jsem si říkal, tak jako už jsem v Tukeji kolik, jako 3 roky nebo něco takového a už to chce jako změnu. Tak jsem tam šel podívat a zjistil jsem právě, že dělají na Silent Hillu, což mi přišlo jako, že wow, to je konečně jako nějaký IPčko, na kterým bych chtěl dělat, jako, byť nejsem úplně jako bůh ví, jaký fanoušek hororových her, ale prostě Silent Hill byla věc, která jako rezonovala, že? A dělají to ještě na Unrealu. A zase, když jsem viděl jako nějaký jako rozdělaný levely, co měli a takhle, tak to vypadalo zase super, jako to bylo vlastně dobrý sledovat, jak se rok od roku jako ten tech, případně jako render posouval, že vždycky, jak jsem přišel do toho dalšího studia a něco mě ukázali, tak jsem si říkal jako wow, tak to je fakt super, jako že tak v Unrealu prostě si tam dělat vlastní shadery a úplně super postprocesy, to jako bylo to skvělý, no. A jsem se chvilku jako rozmýšlel a nakonec jsem si řekl, že Mafia jako skvělá, hodně věcí jsem se tam naučil a potkal jsem tam super lidi, ale že zkusím zase něco jiného, a tak jsem se vydal do té Vatry. No. Tam jsem teda nastupoval zase jako envirografik. To mě vlastně najímal Radek Marek, který tam byl art director, dá se říct. No. Takže jsem se vlastně přidal k tomu moskváckému týmu. Jako. Ale hele, jako já jsem vždycky řešil právě jako jenom ten projekt. Projekt je pro mě vždycky jako nejzásadnější a pak jako ještě ta technologie, na který to vzniká, jako nějaký jako žabomyší války, jako, to mě prostě nikdy nezajímalo. Jako, že vlastně vůbec nevím, proč to existuje. Vatra byla taky super. Jak jsem říkal, ten tech byl vynikající a byť teda vím, jako, že programátoři nadávají na Unreal jako do dneška, ale z pohledu jako nějakého stavěče levelů nebo grafika, tak je to prostě super nástroj a už ta trojka byla jako skvělá. A zase no, já jsem na ten Silent Hill, tam se dělal vlastně Russian Attack, to dělal, mám pocit, jenom pár lidí, Mara Rabas a nevím, kdo ještě možná. To nevím, kdo vlastně dělal na Russian Attack. Vzpomínám si na Marka Rabase, no, že to kódoval. Ale vím, že na tom dělalo tak jako třeba 5 lidí možná, že to bylo spíš takový menší. No každopádně já jsem šel na ten Silent Hill a zase jsem tam skočil, když už jako třeba půlka hry byla jako hotová. Vlastně, co mě taky jako usnadnilo jako se tam přidat, bylo to, že kromě to, jako toho Michala Babiara, kterého jsem znal, který jako tam dělal jako fantastický koncept arty, tak tam byl právě i Pavel Čížek, který jako taky Mafii opustil nějak taky před koncem. A ten dělal jako město na Unrealu do Silent Hillu a to vypadalo úplně jako taky geniálně. No, ale tam právě byl trochu střet s, nebo aspoň, jak já jsem to vnímal, že ten brněnský tým měl docela jako nápady a prostě vizi, jak by ten Silent Hill Downpour jako uchopili, ale dost často tam byl právě střet jako s americkým Konami, který prostě mělo tu vizi jinou a hodně jako věcí smetli ze stolu s Tomášem Štěpánkem. Jsme hodně jako vymýšleli, ať už vizuální nebo gameplayové věci, které jako inklinovaly spíš jako k
těm prvním třem Silent Hillům, což byly takový ty, jako ten true japonský horor, jako plný jako těch divností a až nechutností. A to úplně nerezonovalo, no, s americkým Konami, kteří, mám pocit, to chtěli asi možná trochu jako zpřístupnit tu sérii, takže tam byly věci jako takovej vlastně pošetilej jako melee combat s nestvůrama. To působilo trošku jak nějaká jako bojovka, jako dost se z toho vytratil ten jako horor a vlastně strach z těch monster, před kterýma člověk spíš jako utíká, než že se jim chce postavit. A ono vlastně i velká část týmu jako v Brně úplně jako neměli rádi tady tenhle druh hororu, který je fakt jako zaměřený na gore a fakt jako tu skutečnou jako temnou špínu jako a strach. Že to vlastně bylo jako ten Downpour orientovaný spíš na jako psychologický horor. A já jsem vlastně asi tak 2 měsíce zpátky, tak jsem ze zvědavosti koukal na celý walkthrough toho Downpouru, protože jsem tu hru jako nikdy nehrál, když už pak vyšla. A vlastně jako musím říct, že to bylo jako docela napěchovaný jako všelijakýma možnostma a spousta levelů. Ale byly tam právě jako i hrozně jako šílené věci a mám pocit, že to právě teklo jako z toho Konami, no, jako, že tam byl prostě jako boss, třeba jako nějaký jako vláček, který se postaví, jako, nebo takovýhle divnosti, no. Jako, nevím, koho to byl nápad, jo, ale vím, že tehdy dva producenti, co z Ameriky jezdili do Brna poměrně často, tak to dost jako nekompromisně jako tvarovali podle sebe a úplně jako nerespektovali tu vizi toho týmu, který to dělal, no. Což mě jako vlastně ultimátně štvalo, protože jsem věděl, jako, že jsme schopni udělat jako poctivě jako Silent Hill. A nebylo nám to tak trochu jako umožněno, no. A já jsem vlastně skoro většinu času dělal jenom na levelu vězení, který, myslím, je až někdy ke konci hry. A jsem se tak jako několikrát předělával. Ale pak si ještě vzpomínám, že jsem měla dělat nějaký video nebo prezentace. A teď nevím, jako co to bylo, jestli nějaká E3, nebo to bylo jenom pro publishera. Ale já myslím, že to byl nějaký veřejný trailer nebo něco, kde jsme právě chtěli ukázat i ten Other World, což je v univerzu Silent Hillu jakoby ta odvrácená strana, nebo jako právě nějaký to psyché jako toho hlavního hrdiny, kdy, že, když většinou zazní ty sirény a začnou se tam jako rozpouštět ty zdi a začnou vylízat ty monstra, tak pak je ta postava jako v tom Other Worldu. A vzpomínám si, že jsme to chtěli ukázat v tom traileru, ale hodně se o tom mluvilo jako v design dokumentech a takhle, ale vlastně žádná otherworldová scéna jako neexistovalo, nebo prostě nějaký vizuál, jak by to mělo působit a takhle. A já si vzpomínám, že jsem tehdy jako našel nějaký tutoriál na výrobu shaderů jako v Unrealu, jako jak se dizolvují zdi prostě. A jenom jsem si ho jako prostě zkoušel a pak jsem to zkusil spustit jako normálně ve scéně a zjistil jsem, že ten setup je docela easy a tak jsme se k tomu začali jako propracovávat, že prostě v podstatě real time bez nějakého jako střihu hráč někam vleze a teď se kolem něj začnou právě jako tak jako mají skrama jako rozpouštět, dizolvovat zdi a za nima se začnou objevovat jako mříže a fakt takový prostě heavy industry prostě environment, všelijaký trubky, ta tekoucí voda všude, což byl jako
hlavní motiv Silent Hillu, že jako ten déšť a voda. Tak jsem přesedlal na dělání těch Otherworld scén, kde to mě fakt jako bavilo. Tam jsem se prostě mohl vyřádit. To vlastně po tom realismu té mafie, to bylo prostě super, že jako všelijaký zamotaný chuchvalce drátů a jakýchsi špinavých hadrů v různých chodbách, jako to jsem si fakt jako liboval. A co ještě zajímavé, že v průběhu jako dělání Downpouru, tak jsem samozřejmě napsal bráchovi do 2K, že dělám jako super hru a Silent Hill na Unrealu, tak ať dojde. A teďka nevím, jestli tam brácha byl až do konce, do releaseu Mafie, ale mám pocit, že možná jo. No každopádně se objevil ve Vatře a tak se zase naše cesty spojily. Tak já jsem mu mohl teďka zase na oplátku vrátit to, že jsem ho učil fígle v Unrealu. A bracha tam šel vlastně taky jako envirografik a mydlili jsme to zase spolu. A bracha právě jak pak došel, tak chvilku dělal, myslím, na tom městě a pak vlastně taky začal dělat ty otherworldové scény, které ale OK, no tak teďka právě jak jsem viděl to walkthrough, tak ale zase tak super nebylo, jako trošku naivně jsme to vyráběli, že jako přeci jenom ta japonská produkce Silent Hill 1 až 3, kde asi měli jako úplně jako našlapaný koncept artisty, tak to měli asi jako promyšlenější. My jsme to tak trochu jako lepili na poslední chvíli, protože se všude říkalo, jako, že bude tam Otherworld a potřebujeme ho, ale nikdo nevěděl, jak to dělat a jak by to mělo vypadat. A nakonec se tam objevily dost zvláštní nápady, no, na kterým jsem se teda taky podílel. A jakože třeba taková skluzavka, no, že tam člověk slajduje ve vodě a vyhýbá se ostnům, což zpětně je trošku debilní, asi to tam nemělo být, nevím. V určitý moment ve Vatře se začalo dělat i na dalším projektu. Si myslím, že Russian Attack už byl hotovej a menší tým začal dělat na hře, co se jmenovala The Arms. Přišlo to jako nápad na IPčko prostě z Japonska a dělalo na tom třeba 5 lidí. A vždycky jako si vzpomínám, že ta kreativní parta jako z Japonska přijela a právě to jako nějak jako feedbackovali nebo reviewovali. A co jsem jako zpětně viděl, třeba nějaký koncepty nebo prototypy, tak to vypadalo vlastně úplně skvěle, že to bylo v období druhý světový, ale řekněme takový nějaký alternativ history, kde byli zároveň i mutanti, kterým prostě jako různě rostly jako zbraně a všelijaký power-upy a vlastně ty armády používali jako takový super zbraně. A dokážu si představit, že to bylo asi zamýšlený něco jako ve stylu Infamous, že prostě hráč vidí postavu z třetí osoby a dělá tam třeba nějaký super jumpy a šílený komba, do toho se třeba na pozadí odehrává právě nějaká bitva jako prostě v reálích jako druhé světové. To mohlo být vlastně dost super a nevím, jestli jako se dřív stopl ten projekt, anebo to šlo právě ruku v ruce s tím, že se pak jako utla jako celá Vatra, no, po launchi Silent Hillu. Protože neznám úplně podrobnosti, protože už jsem tam jako tou dobou nebyl. Stejně jak u té Mafie, tak jsem vlastně chviličku před dokončením odešel jinam, protože vlastně za grafiku zase už věci byly víceméně hotové a tím neříkám, že jako nebylo co dělat, to vůbec ne. To asi naopak, ale,
ale já už jsem se zase jako viděl jinde a už jsem byl popravdě jako nějaký jako zdrchanej z těch jako velkých produkcí, kdy fakt jako se prostě crunchuje a dost se taky jako věci vyhazují, předělávají a jako vlastně on je to normální, no, ale tím, že jsem to jako zažíval tak nějak jako poprvé, tak jsem si říkal, jako, že to je jako plýtvání energie, ale jako nějaký iterace prostě na těch hrách probíhají a s tím člověk musí počítat, že ne všechno, čemu věnuje prostě ten čas a úsilí, se do té hry dostane. Teď už to třeba zase beru jinak, ale tehdy mě to nějak jako štvalo, no, že jsem dělal na věcech, které se tam nedostaly, anebo jsem musel fakt třeba ten level toho vězení jako vlastně úplně celý překopat, a to jenom proto, že někdo v tom procesu předtím si neujasnil, co teda jako tam má být, a strašně moc jako měsíců práce letělo do koše, že? No a to vlastně bylo nějak jako tou dobu. Já jsem chodil ve Vatře občas jako na oběd a právě s Marou Rabasem, s Michalem Babiárem a s Emetem, s Pavlem Číškem. A oni už v té době měli prostě na iPhonech, na Unity nějaký prototyp vlastně první hry. A teď nevím, to byla možná nějaká ta 16 nebo něco takového, že to byl fakt takový puzzler, ale to jsem ještě neviděl. Já jsem viděl, až když dělali takovou stylizovanou jako rubačku vánoční, kde byl jako Santa Claus prostě jako s nějakou motorovou pilou anebo takovýma zbraněma a kusil tam nějaký skřety v takový arence, ale bylo to pěkně nakreslený jako a taková jednoduchá tapací hra a viděl jsem prostě na obědě, jak se tam furt řeší a takhle. Pak jsem si to aj zkusil. Říkal jsem si jako, že dobrý. V té době jako hry na mobily vlastně, jestli už jako nějaký byly, tak já jsem to rozhodně nesledoval, protože mi to přišlo jako přes takový blbinky, ale potom ještě, když už jako rozjížděli Samuraje jedničku, to byly ještě myslím pořád ve Vatře, a to jsem si zkusil, tak jsem si říkal jako, že vlastně docela dobrý, jako, že si se dají dělat takovýhle hry na mobily. Ale pořád jsem jako nad tím tak trochu ohrnoval nos, jo, protože přeci jenom jako člověk jako má ten Unreal jako a řeší tam fakt jako úplně ty parádní jako věcičky a prostě dělá na těch velkých hrách, tak tady to mě přišlo fakt jako takový blbinky na mobil a hlavně jsem teda vůbec nevěřil tomu, že to může mít jako nějaký komerční jako potenciál, jako že by se toho mohlo prodat tolik, jako že to prostě uživí jako nějaký tým. A byť teda jako velký hry jsem chtěl dělat jako pořád, ale zároveň mě jako trošku unavovala jako ta produkce nebo ten způsob, jak to vzniká. V jeden moment kluci už se vlastně trhli a založili Madfinger Games. A pak se mi ozval zase Michal Babiar, mám pocit, že dělají super věc. To už dělali na Shadowgunu jedničce a to mě teda už jako přemluvilo, protože to bylo jako v podstatě Gears of War na mobily. Zase jako shadery, super vizuál jako na tom malém displeji a působilo to jako vlastně docela velká hra. A když mi říkal, jako, že jsou 4, tak ať se dojdu mrknout. To bylo jako fakt pár měsíců do vydání Silent Hillu. Tak jsem si říkal, jako, že co pak bude po Silent Hillu, že? Takže jsem šel prozkoumat terén a vzpomínám si, že kluci tehdy seděli fakt jako jenom 4 ti foundři v malém kanclíku na Čechínský. Prostě tam bušili ten Shadowgun. Vypadali velmi, velmi spokojeně, jakože prostě mají svoje studio a dělají si úplně hry jako podle sebe. A nebyl tam fakt jako nikdo, kdo by jako diktoval, jako, že tohle jo, tohle ne, což jako když jsem viděl právě potom Silent Hillu, kdy nám vlastně Konami jako cupovalo ty nápady, tak to vypadalo strašně jako úleva a kreativní svoboda. A
Takže já jsem, a zároveň mi to dost připomnělo jako tu éru toho plastiku, kde to fungovalo podobně, no, že prostě parta kámošů, co spolu dělá hry, a tím, že já jsem kluky všechny už znal, jako ať už z Illusionu nebo z plastiku, a ještě ti tři byli ve Vatře, že. Tak jsem si vlastně říkal, jako zkusím to a půjdu dělat s kámošema. I když teda jako bylo to takový furt pro mě nejistý, že pořád jsem nemohl pochopit to, že budem dělat hru na mobily a že z toho budou jako peníze, jako třeba na výplaty a takhle, ale to jako tehdy borci fakt na to naskočili ve správný moment a odhadli to skvěle. Protože to byl vlastně jako zrod mobilních her a oni byli úplně u toho začátku, takže jako respekt, no. A zároveň začali používat Unity, který tehdy bylo taky si myslím úplně na začátku, že to byly fakt nějaký raný verze. Díky vlastně tomu jako se z Unity jako spřátelili, měli jako super support, že jakože dodělávali se do toho engineu jako věci, který chtěl prostě Madfinger a tak. Jako já myslím, že asi tohle líp popsal ať už Tomáš Lapota nebo Marek Rabas, že s kterým dělal jako rozhovory. Takže já to můžu říct jako tak jako za sebe, no, že když jsem nakonec z Vatry odešel a šel teda do Madfingeru, tak už nebyli čtyři, bylo jich tak jako 8 až 10 a k mému velkému překvapení jsem zjistil, že to je složený jenom jako z lidí, který jsem znal jako právě zase jako z těch předchozích firem, hlavně teda z Illusionu nebo z 2K. A všechno to byli jako moji kamarádi, takže to bylo úplně jako super jít jako do takové jako domácí firmy v podstatě, kde se můžeš bavit se všema ovšem na rovinu, jako bylo to velmi jako svobodné kreativní prostředí a nebyla tam jako žádná vrstě jako byrokracie nebo takhle jako zase takový ten fakt dobrý vývojářský punk, jak jsme tomu říkali. A bylo to natolik dobrý, že jsem v Madfingeru byl 9 roků, no. To pak jako už když jsme prostě byli zakousli v Madfingeru, tak došla zpráva, že se nějak jako úplně hezkým způsobem Vatra zavírá, že co mi lidi říkali, že snad jako jednoho dne jako šli do práce, ale že mají všichni počkat venku, že se tam čistí klimatizace nebo co a nakonec tam byli nějací sekuritáci a už je nepustili dovnitř a nějak to tam celý prostě zapečetili jak nějaký Černobyl a tehdy vlastně super, že existoval ten Madfinger, který zase pohltil jako spoustu talentů a to si myslím, jako, že byla jako nejsilnější zbraň jako Madfingeru, že vlastně od začátku jako slučoval ty lidi, kteří jako se navzájem jako už znali z těch studií, takže to bylo takový jako prověřený, jako že kluci se obklopovali hlavně jako lidma, kteří znali jak, a věděli prostě jak dělají, takže tam byl postavený fakt jako brutálně silný tým, no jakože spousta jako kreativních nadupaných lidí. A já na to vzpomínám strašně rád jako na celý Madfinger, protože to je za mě asi jako nejlepší, když jste jakoby sami za sebe a fakt jako ty hry vymýšlíte sami společně, oni pak mají ještě úspěch, tak to je jako největší motivace, no, že víš, jako, že tam není prostě jako nějaký ať už publisher nebo nějaký prostě kreativní tým nahoře a ty jenom jakoby realizuješ tu jejich vizi. Fakt to všechno organicky vznikalo jako v té malé kanceláři jako na Čechínské a jako hierarchie tam byla, že jako kluci byli jako v podstatě šéfové, ale co se týče jako těch kreativních věcí, tak to bylo hrozně jako flat, no, že se každý v podstatě mohl vyjádřit k čemukoliv a jako
nebral super tolik ohled na to, jakože jestli ten nápad jako vymyslel game designer nebo prostě programátor, jako fakt to bylo hrozně příjemné v tomhle prostředí něco vytvářet. Vývojový cyklus těch mobilních her byl kratší, myslím, že tak jako necelý rok se vždycky dělala hra a zároveň tam vznikaly hry, které jako nikdo jiný nedělal v té době, že právě jako asi pořád na ty mobily jeli spíš takový nějaký jako puzzlery a nějaký takový jednodušší věci, kdežto vím, že kluci měli moto, že chtějí dělat jako velký jako konzolový hry, ale přenést je jako na mobilní screeny. A to si vzpomínám, jako že v té době možná jako někdo dělal, ale nebylo toho moc, takže jako právě dostávat jako všelijaký ty promoty jako na App Store, tak bylo asi jako jednodušší, protože tam nebyla zdaleka taková tlačenice, co je dneska. Jako dneska bych řekl, že to je skoro až nemožné. Jako. Právě Pavel Čížek s Tomem Štěpánkem, tak začali dělat jako The Trigger, když my jsme dělali Shadowgun Dead Zone, což byl jako takový multiplayerový spin-off Shadowgunu. Což byla jako taky v podstatě revoluce, to bylo jako jasně jako zabíjení zombíků, lidi se na to můžou tvářit jakkoliv, ale taková hra prostě na ty mobily nebyla. A hrálo se to super, vypadalo to super, jako byly tam skvělé efekty, které jako právě Pavel Čížek jako s Peťou Smilkem, který vlastně, že jako jeden ze zakladatelů Plastiku, se tam vlastně taky jako objevil od začátku v Madfingeru a právě dost pushoval zase ten tech, jako komunikoval s Unity a proto jako ty Madfingeři hry jako vypadaly vlastně skvěle a jeli skvěle na těch mobilech a zároveň to ukazovalo jako věci, které ostatní tápali, jak mají udělat jako nějaký prostě advanced shadery prostě a svícení jako a takhle. A zároveň jako Emmet Pavel Čížek jako takový typ grafika, že dokáže jako věci vymyslet tak, že vypadají strašně epicky a přitom je to udělaný nějakým fíglem dost jako zalevno, jako že má prostě takovou hodně jako takový tech grafik, ale zároveň jako i hodně silný vizuál a vždycky jako nakonec i na té Mafii, i na Silent Hillu, tak vždycky jako ten tech jako ještě posouval o level výš, že nad tím dokázal prostě přemýšlet jinak než většina grafiků a ještě právě ve spojení s Peťou Smilkem, tak jako dělali úplně šílené věci. No. A ještě když měli support od Unity, tak právě i hodně věcí zpětně jako dostali jako do Unity, že vymysleli jako výborné věci. No a ještě než teda se Madfinger úplně jako začal fakt jako rozpínat, tak vím, že jsme dělali na ty čechínský pár věcí, které jako se nikdy nedodělali nebo nepřešli ani do fáze, že by to byla už nějaká jako heavy produkce. A to byl například Shadowgun 2, který jsme dělali třeba tak ve 4 lidech jako. A myslím si, že ten mohl být fakt jako super, jak jsme to měli vymyšlený. Že to už měl být fakt jako true bounty hunter, co mělo to, tam mělo být třeba jako 5 planet, mezi kterými se hráč jako pohybuje, manažuje si i nějak jako tu svoji loď. A každá ta planeta byl jako jiný environment, jakože nějaká byla prostě písečná, jiná byla jako zamrzlá nebo něco. A mělo to jako dost jako velkolepou story a pořád se bavíme o mobilní hře, jo. Ale fakt jsme k tomu přistupovali, jak kdybychom dělali nějakou konzolovku. A prostě bylo to našlapaný jako upgradeama té postavy a prostě enemáčema. Ale zároveň jako to furt vypadalo jako scope, který jsme schopni jako prostě udělat. Akorát nás prostě nebylo tolik, že aby se dělali 2 hry. Mám pocit, že už se možná i v té době dělal právě The Trigger 2 a ten jako rostl šíleně.
Takže se nějak jako Shadowgun 2 dala k ledu. Pak tam byl ještě chviličku pokus dělat na vlastně nějakým stejným, řekněme, frameworku dvě hry zároveň, které by si byly dost podobné, a to byl právě jako The Trigger. A pak jsme ještě zkoušeli dělat takovou jako protiteroristickou střílečku, něco jako Rainbow Six nebo Counter-Strike. Ale to mělo být teda jako single player, no. A to jsme právě zkoušeli sdílet jako všechno jako s tím The Triggerem a dělat na tom trochu jinou hru, ale neznám už taky přesně ty důvody, ale to se dělalo třeba 3 měsíce, no, jako jenom vlastně taková úplně early preprodukce. Nakonec se asi zjistilo, že by se stejně museli ty hry dělat trošku jako separátně, takže se tam asi ten čas ušetřit nedal. A zároveň nás pořád nebylo moc, jakože možná asi 15, 20, těžko říct, no. A nakonec jako i ten Dead Zone byl jako parádní, jako to jsme měli hrozně rádi. Pak jsme se jako přestěhovali na Lidickou, že jako do větších kanclů, a kolik to mohlo mít lidí, jo, třeba už 50, jako něco takového. No. A ten The Trigger jako dvojka, to se stalo jako takovým největším tahákem toho studia, že na tom pak fakt začalo dělat jako velké množství lidí, a pořád to byla jako mobilní hra, i když už jako ty mobily jako chytly fakt jako momentum, že už jako se začaly objevovat jako i větší studia, které jako v tom věděli taky potenciál, a ty hry začaly být jako lepší a lepší. To bylo asi jako zlomová věc, která jako Mad Fingeru vydělala zdaleka nejvíc peněz a zároveň byla asi i jak pohledu nějakého game designu nebo celkově jako prostě hra vlastně docela našlapaná na mobilní poměry. Ale zároveň, že jako to vím, že kluci tehdy jako teprve, nebo jako, nechci říct jako učili se, ale experimentovali s tím jako jak ty hry monetizovat, že jako free to play přišlo až jako v době The Triggeru 2 už free to play model asi byl jako asi už byl možná i docela standard. Ale třeba do té doby byly všechny hry jako prémiovky, že? Jako, že třeba za 50 korun za stovku. A ty prodeje byly úplně jinačí, a to taky vím, že poprvé, když jsem se setkal s free to play, tak jsem si vlastně říkal, jako to už vůbec nechápu, jako, že tady prostě 30 lidí jako maká na gamese a pak dáme prostě zadarmo. Jako, spolíhat jako na nějaký donaty nebo něco, a to jsem si jako říkal, no tak to prostě jako vydáme a můžeme si zase hledat práci, to nemůže prostě fungovat, a no a vidíme, jak to funguje teď. Takže já jsem jako na tyhle business model jako čuch neměl, jako jak ten Mara. Ale jo, no, The Trigger se stal vlastně jako mega úspěšnou věcí a ten vývoj byl zase jako super zábavný, to vlastně jako už se jako víc řešilo, co se do té hry jako dá a co ne, jako, že ne každý nápad jako prostě dobrý, že to si řekněme na rovinu. Ale furt tam prostě jako, já nevím, lítali prostě vybuchující slepice jako s raketama na zádech a takové šílenosti, a no. To byl taky dobrý vývoj, no. Měli jsme jako velmi volnou ruku jako jaký děláme prostředí a takhle. Já jsem byl teda v Mad Fingeru spíš jako zase naspět jako level designer nebo jako skripter. I když občas jsem tam vypomáhal jako s nějakou grafikou, ale spíš jsem se orientoval na ten level design. A tak to furt nějak dál rostlo. The Trigger 2 byl super, pak jsme dělali jakože updaty a content pro to. Tým se pořád zvětšoval. Přemýšlím, jestli byla ještě někde politická nějaká zastávka v nějakých kanclech, ale mám pocit, že už jsme šli tam na tu Škrobárenskou, kde je Mad Finger doteďka vlastně, no, což jsou jako obří kanceláře, a
A tam to bylo jako už, to už bylo jako, to bylo vlastně jako šílený, protože to nebylo jako prostě několik jako prostě, nevím, třeba 8 let jako vývoj, nebo 10 let vývoj z malého studia do velkého. To bylo strašně jako rychlý, jakože každý rok to studio bylo jako mnohonásobně větší a větší. A když si člověk vlastně vzpomíná, že to kluci tam začali 4 v malém kanclíku a třeba za 4 roky už sedí v obřím jako kanclu, kde je prostě bezmála 100 lidí, jako včetně cizinců. Tak jakože prostě wow, no. Což jako tady ta jako rychlá expanze a je byla trochu jako nevýhodná v tom, že samozřejmě tolik lidí už je potřeba jako nějak manažovat a tím, jak se to hodně rychle posouvalo dopředu a zároveň jsme všichni jako chtěli hlavně dělat ty hry, tak tam mohl být jako místama asi jako organizační chaos. Aspoň tak jsem to jako dost často slyšel jako z pohledu kamarádů, kolegů, jako co tam taky dělali. Jako jo, nebylo to občas jako ideální, protože ten formul byl velký, že jako updateovali se staré hry, do toho se prostě dělali nové hry a často tam vznikaly třeba 2-3 projekty souběžně. Takže věřím, že umanagovat to bylo jako prostě problém a vím, že tam zkoušeli jako najímat různí jako project manažeři a takhle, ale nakonec to asi nikdy moc jako nefungovalo jako s tou truchemí toho Madfingeru, kdy ty hry prostě vznikají trošku jako punkově a živelně a Tukej byl fakt v jeden moment jako už prostě seriózní prostě korporace, co vyrábí hry jako a Madfinger byl úplně vlastně na opačném spektru, bych řekl. Ještě z takových zajímavých projektů, co v Madfingeru vznikaly a nespatřil nikdy světlo světa, tak byla jako další zombárna a to bylo možná někde mezi Dead Triggerem 2 a Unkilledem. Ale bylo to zase trošku víc orientovaný na takový jako pozlátko. Něco vlastně, co teďka dělají, nebo co teďka vyšlo Dead Island 2, tak to jsme vlastně chtěli dělat. Bylo to právě jako Los Angeles, ale jako Los Angeles, který jako plus minus nějak jako funguje. Z nějakého důvodu jsou tam prostě i zombíci, jako už ani nevím, jak jsme to měli vymyšlený. Ale že tady ti zombie huntři jsou vlastně takový jako rockový hvězdy a užívají si ten status slávy jako a chodí kusit ty zombíky a mají prostě fanoušky a takhle. Jako byl to docela zajímavý koncept a v žánru jako zombie her jako taky asi nic takového nebylo. I když pak se objevil teda ten Dead Island 2 s tím trailerem, kde se to na spoustu let jako odmlčelo. Na tom jsme chvilku jako vyšívali, jako to trvalo díl, jako než třeba ten Shadowgun 2 a ta teroristická akce. To se jako na tom možná jako rok mohlo dělat, jako vzniklo spousta environmentů, byly tam vlastně nějaký hratelné mise, které evolučně byly jako takovej vlastně Dead Trigger 2 s nějakýma jako trochu ulítlejšíma nápadama. A měl tam být právě i nějaký jako management jako jako tvýho domu, jako hideoutu, což bylo zase jako trošku převzatý z Dead Triggeru 2, ale jako daný prostě na steroidy. A no, nakonec tohle taky nevyšlo, ale jako tenhle koncept se tak jako docela propasoval do Shadowgun Legends, že jo, kde tady ten motiv toho rockstaru a vlastně, že hráč jako se žije jako do role jako nějakého bounty huntera, kteří se jako v tom univerzu jako předhání, kdo má prostě jako víc trofejí, jako kusí ty mutanty a alieny a
to se vlastně dost zpropagovalo do Shadowgun Legends, no. Protože jsme jako v jeden moment, asi nás bylo už dost, když jsme už byli trochu jako vyčpělí z těch zombie her a hledali jsme co zkusit jiného a ta značka toho Shadowgunu a možná i to, že ta Shadowgun 2 se nikdy neuskutečnila, tak jsme se tehdy nějak jako domluvili, že vznikne Shadowgun, co bude FPSko a naroubuje se tam trošku toho zombie rockstaru a tak nějak jako vznikl Shadowgun Legends. No. To bylo vlastně jako mega hraná, zase na poměry jako mobilů, když už jako byly obří hry na mobily, ale tohle bych řekl, že tím konceptem bylo fakt crazy. No. Dostali se tam zase ty planety, které jsme plánovali jako do Shadowguna dvojky. Byl tam vlastně jako byl tam PVPčko, byl tam jako co-op, jako singleplayerová kampaň. A to už jako napovídá, že to je trošku jako megascope, takže se už tak velký tým se začal ještě zvětšovat a vím, že prostě v Česku už došli vývojáři v podstatě, takže a nebo byli prostě jako ve studiích, kde jim bylo dobře a nechtěli dělat mobilní hry a takže se začalo jako hajrovat hodně jako v cizině. Což bylo jako super, protože se najednou v Brně jako začaly objevovat jako postavičky, které jako měly zkušenosti jako z produkcí jako třeba z jiných velkých firm, jako třeba z Ubisoftu a dalších, jako, tak najednou byli tady v Brně a společně jsme dělali na hrách. A zase jako bylo to jako takové dvousečné, že najednou se jako objevila ještě jako ne úplně jazyková bariéra, jako anglicky jako mluvila asi jako většina lidí, ale přeci jenom jako když po sobě jako štěkáte na meetingu jako v češtině a hodně věcí tam je takových jako niance, tak se domluvíte jednodušeji, než když najednou jako musíš mluvit anglicky, že. A to jako vlastně ten vývoj Shadowgunu, těch Legends jako taky asi trošku ovlivnilo, zpomalilo, najednou jako všechny dokumenty nebo prostě meetingy byly v angličtině, že? Ale jako asi v pohodě, no. Tam spíš problém byl, že to byl fakt jako megascope a byl tam jako hrozně moc jako věcí na udělání a i když už nás bylo prostě přes 100, si myslím, tak právě i ten management jako to celý koordinovat, tak muselo být jako hrozně těžký, no a já jsem vlastně v době Legends, tak jsem nějak se stal jako lead level designerem, protože už i to level designový od oddělení jako najednou mělo třeba 6-7 hlav, včetně mě a to byla vlastně jako moje taková nějaká první zkušenost jako s vedením nějakého jako týmu, což já jsem jako úplně na to nikdy nebyl. Já jsem byl vždycky spíš jako hands-on guy, že radši mě baví ty věci jako vytvářet, než se nějak jako starat o lidi v uvozovkách. Ale právě na Legends jako to dali jsme si i docela jako brutální crunchík jako, což do té doby třeba jako jasně, tak ty crunche třeba v 2K nebo ve Vatře jako byly taky a třeba v 2K byly jako taky docela oprůzdrsný, ale třeba když jsme dodělávali hry v Madfingeru, jako ty první, jako třeba Shadowgun jedničku, The Trigger jedničku, tak to bylo jako, že Mara jeden moment zvedl a řekl, borci, tak nevydáme to už, jako, a jsme si řekli, hej, asi jo, asi už to je skoro hotový. Dobrý, tak dáme teďka týden prostě, že to jako dopolišneme a hodíme to na App Store a je to, ne, protože že mohl to updateovat dál, jako i povídání. A to byly vlastně crunche zábavný, protože jako týden sedíš jako v kanclu, což jako chvilička,
posloucháte u toho hudbu, vlastně byla jako super zábava, že dáš si pivko, jako pak si schrupneš pod stolem a ráno zase a to bylo jako vlastně takový docela old school, který mi zase připomínal ten plastik, kde se to ještě občas dělo. A no a pak jako pak to tam jako Marane Bogu prostě uploadnul na App Store jako a je to hotový, že? A prostě co budeme dělat? No, tak jdem to oslavit jako prostě na pivko a sedíte na pivku a jenom sledujete ty čísla, jakože jo, ty stahuje to prostě tyhle tolik jako downloadu a takhle a říkáš si, no tak to je paráda jako. Takže to byl jako crunch jako super. Ale to vlastně ani nebyly crunchy, to byly taky dotahovačky. Pak teda už z Legends, kdy ten scope byl fakt jako mega, tak tam už se jako crunchovalo jako regulárně jak prostě za starých časů a já jsem s tím byl asi v pohodě, protože tu hru jsme chtěli dodělat a jako mě vlastně nevadilo se jako na chvilku do toho zakousnout, jako zvlášť když jsem u toho byl od začátku a viděl jsem, jak to roste ta hra. Ať už jako pod Marovým vedením, nebo jako prostě ty různý nápady, co do toho dávali jiní lidi. A hlavně to vypadalo skvěle, jako Shadowgun Legends. Jako zas to byl prostě milník jako ve hrách na mobily a hrálo se to skvěle. Jako pořád si myslím, že to má jako nepřekonanou jako gunplay, jako i co se týče jako animací, ať už jako first person animací hráče, nebo AIčko a animace všech těch jako enemáčů, jako, nebo jaký tam byly archetypy. Prostě bylo to fakt jako nabušený. A tu na contentu, skvěle se to hrálo. Já si myslím, jako, že The Trigger 2 jako super a asi pořád jako cost effective jako nejlepší hra Netfingeru, ale co se týče jako nějakého jako celkového game designu nebo prostě jako kam až se dá jako mobilní hra jako posunout, tak Shadowgun Legends za mě jako top, no. Ale jako taky jsme si na tom všichni asi trochu vylámali zuby, no. A pak teda jako Legends vyšlo a po několika odkladech a nebyla to bohužel jako asi to nesplnilo úplně očekávání jako v downloadech nebo takhle. Každopádně nebyl to až takový jako úplně mega hit, jako že by si řekl jako tak a jsme za vodou a už nemusíme nikdy nic nikdo dělat. Což ale jako udělat prostě takovou hru je možná i jako nemožné, nevím, asi těžko říct. Jako úspěch to asi určitě mělo, jo, ale možná ne tolik, aby to právě zahojilo tým, který už byl dost jako šíleně nabobtnaný po Legends. Jako možná se ukázalo, že lidi vlastně nejvíc baví z Legends právě to PvPčko. Tak se začalo dělat Wargames, který mám pocit, ale od začátku bylo tak jako dost orientovaný na nějaký e-sport a možná i tu overwatchovskou stylizaci. Já jsem u toho vlastně u vývoje Wargames jako úplně nebyl. Já jsem dělal na něčem jiným, ale teďka přemýšlím, co to bylo. Co já jsem vlastně dělal v té době? Já vím, že jsme tam zkoušeli zase tak trochu něco jiného. To byl taky takový multiplayer, ale z třetí osoby a bylo to víc takový cartoon. A bylo to jakoby koncipovaný tak, že by to bylo prostě přístupný a i jako řekněme pro děti, jo. Že tam jako sice jste jako po sobě stříleli, ale jste stříleli jste jako nějaký kuličky a dělalo to puh, jako že to bylo vlastně jako docela funny a i ty herní charaktery byly takový prostě poblázněný jako. To vlastně vznikalo souběžně z Wargames, no. A myslím, že zase tam byla ta idea, že se použije nějaký jeden jako multiplayerový spodek a budou se na tom stavět obě hry. Což opět jako, že se ukázalo, že to není tak prostě easy, protože ty hry nakonec byly jako
docela odlišný, jako v jeden moment by se to asi stejně muselo jako rozdělit a tak už vlastně ani nevím, jako, jaký byl důvod, ale tady ten third person muťáček, na kterým nás dělalo zase jenom pár, tak se stopnul, ti lidi šli pomáhat dělat wargames. Já jsem trošku pak jako byl tak jako bezprizorní, protože jsem se vyjádřil, jako, že wargames prostě dělat nechci, jako měl tam nějaký důvody. A místo toho jsem tam chvilku dělal nějaký, prototypoval nějaký další content do Legends, který už byl teďka v takové jako udržovací fázi a pak jsem tam dělal jako nějaké experimenty jako s novýma verzema Unity jako. Pak jsem nějak už začal cítit, že už jako jsem tam fakt dlouho a že už mě nebaví jako mobilní hry, protože už jako free to play bylo hrozně jako všude a mě už to jako vlastně nějak začalo příčit jako po těch 9 letech a zase jsem začal mít chuť jako na nějakou velkou produkci jako. Ale zároveň jsem měl i v hlavě jako nápad na svou hru, kterou jsem jako s pár kolegama jako vlastně jako už chvilku realizoval, jako dělali jsme na tom třeba jako rok a měl jsem nějaký úspory a říkal jsem si, že bych na chvilku mohl vypadnout tady z toho jako dělat pro někoho a zkusit vlastně dělat vlastní hru. Ale do toho se mě i přihodili vlastně nějaký jako osobní brikule, kdy jsem najednou neměl vůbec náladu jako na hry. Tak jsem sedl na kolo a jel jsem prostě na pár měsíců pryč někam na kole cestovat. Ale než jsem odjel, tak mě napsal právě Jarek Kolář, že se teď nějak pohnul z Bohemky do Betfly Interactive a jestli bych tam nechtěli dělat lead level designera. Jako mě se do Betfly úplně jako nechtělo, ale nic mě nechtělo jako vůbec teďka jako řešit žádné hry, ale nakonec jsem tam šel jako podívat a zjistil jsem, že to je zase jako malej tým a je to vlastně takový docela punk. A hlavně mě překvapilo, že to, na čem dělají, není to, co jsem si myslel, což bylo takový ten nějaký sci-fi fantasy open world, teďka nespomenu, jak se jmenuje, Tau City 5 nebo něco takového. Což jsem si celou dobu myslel, jako, že tam dělají a možná i dělali, ale ten projekt, který mě Jarek ukazoval, tak byl právě jako crime boss, ještě dost jako heavy, jako údajně už to za sebou mělo preprodukci, kterou řešil nějaký jiný tým, ale bylo to vlastně úplně jako strašně v plenkách a jak jsem říkal, u mě to je hlavně o těch jako projektech, že když mě nadchne projekt, jako, tak jako do toho jdu většinou, ale no a tohle byly prostě ty moderní jako gangsterky, což jsem si říkal jako OK. A teď pojedu prostě pryč na tom kole, jako promyslím si to, vrátím se a když tak se ozvu a samozřejmě jsem se vrátil s čistou hlavou a hladovej dělat hry. Ale zároveň jsem věděl, jako, že teďka, když půjdu dělat tu svoji, tak stejně mě jako asi úspory vydrží tak jako na půl roku, na rok, takže bych stejně musel začít něco řešit. A, takže jsem prostě se přidal jako do Betfly, což bylo Betfly asi možná tak měsíc a pak se z toho vlastně stalo jako in-game. No. Což přišlo jako asi tak jako akorát, protože si vzpomínám, že byl moment a že jsem právě v tom, a možná to byly 2 měsíce, těžko říct. Jsem právě po té chvilce si říkal, hele ne, jako to je prostě furt stejný, jako co jsem si nalhával, jako teď tady prostě se zvu 2-3 roky jako strašně jako si babrat v něčem a skončí to úplně stejně. A nakonec přišel Jarek s tím, že ten náš jako švédský
investor vlastně odkoupí a založí prostě nový jako studio, co se bude jmenovat InGame, budou nový kanceláře a takhle. Takže vlastně takový fresh start a tak si říkám OK, to zní dobře, tak tomu dám šanci a no. A jsem tady vlastně do té. Crime Boss jako vyšel letos v březnu, tak jsme si na něm mákli, taky tam bylo po cestě spousta změn a zároveň opět jako docela brutal overscope, protože tam jednak jako dost originální roguelite single kampaň, ale zároveň je tam co-op, což jsou jako takový fakt jako dvě monster hry v jednom. Crime Boss je unikátní v tom, že tam fakt jako tu městskou část, což jako není open world, ale jako je to poměrně jako větší prostředí, tak generujeme prostě z takových městských bloků, což docela jako unikátní pro first person střílečku a zároveň ta roguelite kampaň je něco, co jsem asi u FPSka ještě neviděl. Jako vím, že vyšly věci jako třeba Void Bastards nebo DLCčko k Prey od Arkane, je taky takový roguelite-ový Moon Crash, ale to je asi tak jako všechno, o čem vím, jakože většinou jsou roguelite prostě nějaký hopsačky, že? A takže v tomhle je Crime Boss jako docela unikátní a v momentě, kdy se na to ještě naroubovali jako ti 90-koví herci jako z těch akčňáků, tak to vlastně jako začalo mít strašně jako velký potenciál a pořád si myslím, že má, ale ta hra vyšla, nemyslím si, že byla úplně jako zabagovaná, zase až tolik ne, ale možná jsme asi trošku podcenili právě hráčům vysvětlit jako ten roguelite koncept, že to je moje domněnka, že k tomu možná přistupovali jako k regulární singleplayerové hře. A pak samozřejmě v jeden moment, jako kdy v té kampani fakt jako přituhne a umřeš a zjistíš, že tam jako není žádný save a teď to musíš hrát od začátku, tak si myslím, že to možná dost hráčům jako zlomilo vás v tom, že nechtěli prostě pokračovat dál a třeba dávali tomu nízké hodnocení. Protože tak jako z recenzí šlo vidět, že pár jako hráčů, kteří tomu přišli na kloup, jako že se to vlastně opakuje, že se nemusí bát jako failovat, tak vlastně zjistili, že to je jako docela velmi zábavné a to je třeba něco asi, čemu se budeme dál věnovat, no, jako udělat z toho pořádný roguelite nářez. Španělská jako pobočka vlastně dělala do Crime Bossy ty charakter mise, což byly úplně takový jako singleplayerový jako jednohubky. A my jsme dělali vlastně ten zbytek, jako tu hlavní část. A jako tam prostě byl trošku rozkol v tom, že to občas působilo jako úplně jiná hra, jo. Že oni si jeli jako podle zase jiné direkce, často jako herní mechaniky, byť jako my jsme je používali nějak, tak oni je třeba používali zase úplně jinak, nebo prostě implementovali věci úplně jiným způsobem, než my bychom udělali v rámci jako nějaký celistvosti toho designu. A proto to jako moc nefungovalo, no, že pak jako v rámci té kampaně člověk hrál, nebo hraje, prostě třeba velkou vykrádačku, která vznikla tady v Brně a pak mu do toho tam přistane charakter mise, která je ale úplně prostě, si říkáš jako, že WTF, to je prostě úplně, jako jinak se to hraje, prostě jsou tam nějaký třeba limited controls a spousta jako neviditelných zdí, že hráč musí prostě nějakou lineární cestou, no je to prostě, působí to prostě jak jiná hra, jako a často i tím prostředím, že, který jako je vlastně jako zajímavý, že se takhle střídá, ale jako, že prostě vykrádáš banku a najednou jsi jako ve Vietnamu někde. A to si myslím, že možná hráči taky asi úplně nepobrali. Těžko říct, no. Jakože tady ten nápad těch malých charakter medailonků je asi super. Možná kdyby se do té kampaně zakomponoval jiným způsobem. No i teďka dokončujete nějaké první DLCčko. To je pravda, to by mělo být už co nevidět,
teďka vlastně, který můžeš vidět, už jsme hlavně jako v rámci playtestování. Je to vlastně po releaseu takový první větší content, kdy se to snažíme dělat trošku jinak, jako vlastně po svým, jako došlo tady jako k nějaké, jako, k nějakým organizačním změnám a tohle bude takový naše vlastně první jako true DLCčko, který tady prostě udělalo pár lidí, no jako vlastně docela malý tým a vyjde to prostě v září, je to super a krade se tam zlato. Pointa toho příběhu teda je, že jako jste nezanevřeli nad tou hrou, že jako pořád... Ne, to vůbec, jako naopak jako to chcem jako posunout tam, kde bychom to rádi jako viděli už při tom releaseu, ale bohužel jako došel čas, jakože určitě změny v roguelite kampani, jako hlavně ten onboarding, že aby to jako lidi víc nějak jako strávili, o co jde, to tam určitě jako určitě můžeme ještě vymyslet spoustu věcí a vlastně i vymýšlíme. A ještě jinak k tomu marketingu, ono nám vlastně i trošku velmi nám to pomohlo, ale zároveň nám zlomilo vás, že jsme tam měli právě ty hollywoodský herce. Protože za mě teda ten reveal trailer na The Game Awards, tak to bylo super, že ještě jak tam bylo ten song od Stereo MCs Connected, tak to bylo prostě jako mega, jako to fakt jako celému týmu to strašně jako zvedlo náladu, že se tohle stalo. Ale a zároveň ten hype teda byl trochu strašidelný kolem toho, jakože wow, co to je, prostě out of blue, takováhle hra s těmahle hercema a ty všichni, že jako to bude prostě jako GTAčka prostě tady s těma hercema nebo něco takového a vlastně tam nikde z toho nebylo jasný, že to bude jako hajstovací jako roguelite Gamesa jako a už se to vezlo. Hodně je třeba lidi si mysleli, že to je prostě v osmdesátkách a málo kdo z toho jako dekodoval ty devadesátky třeba jako díky těm hercům, ale prostě já nevím, no tak děcka vidí prostě fialový neon, tak okamžitě New Wave, retro, prostě osmdesátky. Tak já ti děkuju za to, že jsi řekl něco o své kariéře, že jsi na nás udělal čas a že a doufám, že Crime Boss se teda bude jenom zlepšovat. Jo, díky. Já děkuju za to, že jsi mě poslouchal a divákům a čtenářům, že mě poslouchali a třeba zas další díl do skládačky českého game devu, jak se to postupně z těch rozhovorů skládá. Tak držím palce. Tak, díky. Čau. Moc. Čau.